Vítra. Má dost prostoru ke střele, zaseknul, zkusí to na podruhé, ještě proniká Vítra! Ještě šut! Je to 1-0! Dený pas na Kima, ten má kruce Vechetu, Vecheta, ještě Kim. A teď už to bude střelecké zakončení, které nelapí Jedlička 1-1! Parádní střela Michal. Z těch 11 gólů, pouze Mladá Boleslav na tom byla lépe. A to je dobrý centr a gól! 2-1! V této sezóně Havlík kopal jedinou penaltu, proměnili. Bylo to na jaře proti Karviné. Jedlička čelil ve Fortuna Lize 4 penaltám. Ze všech inkasoval a dvakrát ho překonal Vlastimil Deníček. Tenhle spolehlivý exekutor vystřídal a tak je odpovědnost na Marku Havlíkovi. 70. minuta a Havlík vyrovnává na 2-2. Bezpečně proměňuje ze svého pohledu k pravé tyči. Jedlička šel penalt v nejvyšší české soutěži. Chytil pouze dvě. Jednu Danielu Filovi. Teď proti Šulcovi. Šulc dává na 3-2. Plzeň vede v 93. minutě o gól. Heča. Havlíkův centr míří na zadní tyč, ale výborně plzeňská defenziva. Suara teď ještě vysílá na steč Šulca, ten může zkompletovat hat-trick. Pavel Šulc, na něj zívá prázdná brána a Plzeň zvítězí 4-2.